V dnešním videu si ukážeme moje výsledky původu hned na několika stránkách. Dále si vysvětlíme, co jsou to haploskupiny a podíváme se na moje výsledky podle pravěkých měřítek. Tak, první výsledky mám od firmy 23andMe, která je z nich nejdražší a dalo by se tedy předpokládat, že bude i nejpřesnější. Tak, je vidět, že jsem hodně místní a píše mi to tu, že jsem z 88% východoevropan. To je ale poněkud matoucí, protože očividně všechna místa pobytu mých předků jsou v oblasti střední Evropy. Tak uvidíme, jestli to budu říkat i na dalších stránkách, akorát tady vidím nějaké 4% západoevropan a 3% balkánec a míň jak 1% Ital. A pak ještě mi tady napsalo 3% obecně evropan. To je taková docela zajímavé, ne? Tak uvidíme, co tam bude dál. Abychom ale pochopili kontext, tak bychom měli pochopit také haploskupiny. O haploskupinách existuje spousta nesprávně uvedených informací, takže pro pochopení. Haploskupina je označení pro přímou linii mužů, tedy Y haploskupina, nebo žen, tedy mitochondriální haploskupina. Tohle bylo tak moc nepochopeno, že se myslelo, že podle haploskupin se dá určit, kde žijí jací lidé a jaký je váš původ. Problém je v tom, že když jste testován jenom vy, tak zjistíte svoji Y a mitochondriální haploskupinu, pokud jste muž, a pokud žena, tak jenom mitochondriální, ale nezjistíte nic o otci vaší matky, nebo matce vašeho táty? O tom nevíte nic, no? Takže jen pro pořádek, z logického hlediska je nemožné, abyste patřili jen k jedné linii a tedy se nemůžete spolehat na výsledky haploskupin jako na reprezentanty vašeho původu. Teď když už jsme pochopili kontext, tak můžu říct, že moje mužská haploskupina je R1B, upřesnění DF19. R1B je nejčastější haploskupinou v západní Evropě, a je častá i ve střední, kde se ale prolíná s R1A. Obě haploskupiny jsou indoevropské. Zajímavost, Přemyslovci byli také R1B. V Česku je R1B a R1A přinášena zhruba 70% Čechů. Z toho se předpokládá, že R1A přinesli Slované. Já si spíš myslím, že třeba 1/3 mužů z R1A to mohla být ještě před Slovany, protože obě haploskupiny souvisí s indoevropskou expanzí. Dále jsou tu hodně zastoupeny haploskupiny I, J nebo N, patřící k předindoevropským lovcům sběračům, anatovským farmářům a dokonce někomu z dálné Sibiře. Moje upřesnění DF19 vzniklo u pobřeží severního Německa. Nerad bych tady ale dával ukvapené závěry, takže je třeba pochopit, že k této mutaci došlo v době bronzové, zhruba 2400 let před Kristem, a poté se rozšířila po celém dnešním Německu i mimo něj. Lze tedy odhadnout, že je to germánsko-keltská haploskupina, ale nelze s jistotou říct, kdy se sem dostala. Moje mateřská haploskupina je U2E1A. Nyní použiji citaci z Eupedie. U2 je vzácná linie, velmi homogenně rozšířená po většině střední Asie, Evropy a Blízkého východu. S frekvencí výskytu od 0,5% po 2%. Pouze několik izolovaných etnických skupin, většinou v regionech Volha, Ural a Severní Kavkaz, má frekvenci nad 3%. To jsou například Udmurti, Mordvinci nebo Alani, také známí jako Severní Oseti. Haploskupina U2 je extrémně stará linie, sahající nejméně 40 000 let zpět, kdy Homo sapiens poprvé expandoval ze středního východu. Dva z nejstarších dosud testovaných vzorků z Evropy, 37 000 a 33 000 let staří Kromaňonci z lokality Kostionky na řece Don v Rusku, patřili oba do haploskupiny U2. U2 se mezi evropskými neolitickými vzorky stala mnohem vzácnější, dokud neudělala návrat mezi proto-indoevropany, známými jako jámová kultura, s upřesněním U2E1A. Tady citaci ukončím, protože je vidět, že upřesnění nalezené mezi jámovou kulturou je totožné s mojí. Nálezy z doby jámové kultury jsou lehko rozeznatelné, protože těla mají obrovskou hlavu. Tady máte lebku jamnaja muže,
nebo muže z jámové kultury, a anatolského farmáře pro srovnání. A já mám teda sakra velkou hlavu, to vám říkám. Menší zajímavost. Parakaské protáhlé lebky také patří do U2 haplo skupiny, ačkoliv dnešní původní Američané patří do A, B, C, D a X haplo skupin. Co si z toho tedy můžeme vyvodit? Do Evropy přišlo několik vln lidí. Moje mateřská haplo skupina je ta nejstarší vlna. Poté přišli další lidé, kteří měli nejspíše haplo skupinu U5, která je častější. Tyto haplo skupiny nebyly jen v dnešním Rusku, ale po celé Evropě. S příchodem anatolských farmářů z Blízkého východu mizeli. Teprve až přijeli Indoevropané ze stepí, na svých vozech a koních, tak se začala znovu objevovat. Tak jsme na další stránce a máme tady dost jiné výsledky. Z 88% jsem se dostal na 44%, a ze 3 jsem se dostal na 36%, ze 4 na 10 a ještě mi tu přibylo skoro 9% Irsko-Tvelšana. Teď se to pokusím nějak interpretovat. Myslím si, že 23 and me mi to hodnotil pouze podle místa předků, ale MyHeritage nejspíše zařazuje také anatolské farmáře jako Balkánce, neboť nevím o nějakém příbuzenství, stejně jako nevím o žádných příbuzných z Irska. Řekl bych, že si to bere podobnosti mezi mnou a výsledky Irů, nebo Skotu a Velšanu, a pak mi to píše, že jsem Irskot-Velšan. Tak teď se přesuneme na další stránku. Tak, vidíme tu 51% západní Slovan, 22% Skot-Velšan Angličan, tak to je celkem změna. A teď tady máme zase Balkánce 18%, méně jak 1% Ital, to mi psalo i 23andMe. To je novinka, 9% Balťan. To bych asi přičinil k té slovanské části, protože bylo vidět na té mapě, že jsem měl předky až tam jako úplně ze severu Polska. Takže já bych to klidně s nejistotou řekl, že by to mohli být balčtí Prusové. Předtím, než přišli němečtí rytíři a vyvraždili, jo. Ale prostě to je jenom můj odhad. Fajn, tak teď si shrneme, na čem se ty stránky shodly. No v podstatě na východu Evropanovi a Balkáncovi, a to s radikálně jinými procenty. Přesuneme se tedy na moje rozdělení na starověké populace. Píše se tu, evropský kontinent zažil mnoho migrací. Podle nejnovějších výzkumů lze odhadnout, že tu byly tři hlavní proudy, tedy evropští lovci sběrači, první farmáři a uchvatitelé doby bronzové. No, já si myslím, že ty procenta na ně moc nesedí, teda protože kdybych měl tolik lovce sběrače, tak bych měl asi modré oči, jako, ale nemám. Chci tím říct, že Jamnaja byli také lovci sběrači, ale východní, kteří měli mnohem větší šanci pro hnědé oči, tak jako já. Tady vidíte, jakou jsem měl pravděpodobnost pro barvu očí a vlasů. Já si myslím, že to spíš plete jako východoevropské lovce sběrače s západoevropskými a dává je to dohromady a potom teda nevím, podle čeho mi to vlastně dává toho uchvatitele doby bronzové, jako podle jakých měřítek, že jo. Ale kdybych to sečetl k sobě, kdybych sečetl uchvatitele a lovci sběrači, tak by mi to napsalo, že jsem z 58% lovec a ze 42% farmář. Tak se podíváme ještě na další stránku. A vidíme, že je to o dost jinačí. A myslím si, že je to i přesnější. Jak můžeme vidět, jsem hlavně stepní pastevec, co jsem jako čekal. Ale jak jsem říkal, i když obě moje haploskupiny jsou indoevropské, tak skoro 1/3 mého pravěkého namíchání patří k anatolským farmářům. 12% k lovcům a dokonce tu mám 1% původní Američan. Ale to si nemyslím, že znamená jako někdo z Ameriky, ale spíš někdo jako tak ze Sibiře, jehož příbuzní nebo jemu podobní došli do Ameriky, ale ten můj, tak ten udělal kontakt se Západem a nějakým způsobem se přimíchal. Pak tady je ještě jižní Aziat. Pod tímto si představuju něco jako lovce z Kavkazu nebo Iránce, protože to, co je dnešní Kazachstán, Uzbekistán a tak dále, obývali před příchodem turkických nomádů v 5. století indoevropští skytové, kteří mluvili indoevropským iránským jazykem. Kdybych k sobě sečetl Američana, stepního pastevce, a jižního Aziata, což si myslím, že bych mohl,
tak by mi vyšlo 55% stepního původu. Taky si všimněte, že výsledky pro farmáře jsou podobné jako na MyHeritage pro Balkánce. Tak nakonec vám ještě ukážu moje výsledky pro neandrtálce. Napsalo mi to tu, že mám více neandrtálství než 77% testovaných lidí. No to je v podstatě hodně, ale není to až tak moc. Píše to, že to je okolo těch 2% DNA, ale to tam píše všem, takže můžete mít méně, ale můžete mít i více. Když už jsme u toho, tak bych chtěl vyvrátit nějaké nepravdivé představy, které o neandrtálcích máme. Neandrtálci nebyli žádným způsobem hloupí. Spousta kreseb v jeskyni, které byly dříve považovány za kresby lidí, se nyní považují za neandrtálské. Neandrtálci měli dokonce o 100 gramů větší mozek a byli velmi svalnatí. Jen vzrůst měli trošku nižší. Neví se přesně, proč neandrtálci vymřeli, ale současnou nejoblíbenější teorií je, že byli integrováni do většího lidského kolektivu. Lidé se množili mnohem více a měli lepší sociální strukturu. Takže i když měli neandrtálci o trochu větší mozek, tak nebyl vyvinutý stejným způsobem. Tady už bych tohle video ukončil a doufám, že jste si to užili. Když tak můžete dát like a odběr, napište do komentářů, jestli si myslíte, že jsem měl klasické české výsledky nebo ne.